Dobré dopoledne, vážení posluchači, je středa 21. září po 10. hodině, nějakých 10 hodin 6 minut, to znamená, že je tady pořád na place. A mým dnešním opět vzácným hostem je basketbalový centr, forward, ano, ano. ano forward spíš než centr, a hlavně reprezentant Martin Kříž. Martine, vítej na place u nás. Dobrý den. Martine, je to pár dní, co skončil Eurobasket, respektive mistrovství Evropy v basketu. My jsme spolu pořádali jako Česká republika, měli jsme velký úspěch. Prý, outůčko bylo narváno, skvělá atmosféra. E, sice dvě vítězství <laughs> v základní skupině, prošli jsme s odřenejma ušima a pak nás zařízlo Řecko. Jak hodnotíš euro? Tak já si myslím, že pro všechny, co jsme se toho zúčastnili, tak to byl, byl neskutečný zážitek, jak si říkal, co se týče organizace. Tak si myslím, že to bylo na to čekávání, nebyl s ničím žádný problém. No a když se dostanu k nám, tak samozřejmě měli jsme, měli jsme trošku jiný, jiný plány, co se týče, co se týče těch zápasů ve skupině, ale, přes ty všechny možné potíže, které nás potkaly v té přípravě, tak si myslím, že jsem rád, že, že jsme postoupili, že to nebyla ta černá kaňka, kdy jsme pořádali domácí skupinu eura a, a nebyl by z toho ten postup, ale že jsme to zvládli, no a myslím si, že ten poslední zápas s tím řeckým jsme předvedli, předvedli, že basket hrát umíme a že se nemáme za co stydět a že jsme v tom zápase naplnili to heslo, který máme Ervise jako lev. Přesto 16. místo zní, to, <laughs> zní to tak jako trošku hůř, že o 16. místo, kdyby přece jenom to čtvrtfinále bylo, byli jsme mezi osmičkou. Tak samozřejmě, že by to bylo, že by to bylo úžasný. Vlastně já jsem to říkal už před tím šampionátem, že po tom, co jsme za ty poslední roky dokázali šestý místo na mistrovství světa a postup na Olympiádu po x, x desítkách let, ne, ne poprvé vlastně v poprvé poprvé historii. historii, no. Takže uh, myslím si, že jsme byli snad jediný kolektivní sport, který, uh, který tam z Čech, z Čech byl ale tak, tak ty lidi měli i, i, i jiný očekávání a poprvé jsme byli vlastně v té roli ne takového toho outsidera, které, která nám poslední roky fungovala, že jsme vždycky překvapili, ale nicméně ten, ten basket strašně nahoru celosvětově a v té Evropě úplně, takže uh, i když všichni, nebo ne všichni, ale většina říkala, že ta skupina není není zas tak obtížná, tak uh, když se na tu skupinu podívá a podíváme, tak Polsko hrálo semifinále. No, právě to, je obrovský překvapení, <laughs> Což... to Polsko, nebo není to překvapení, že vlastně my jsme prohráli s Polákama, s Finama jsme prohráli a pak Poláci se dostali vlastně do boje o bronz, porazili je Němci, ale to je asi velký překvapení, ne, Polsko. Tak myslím si, že to byla polská pohádka, protože samozřejmě i ten polský basket je hodně nahoru, ale myslím si, že nikdo nečekal, že budou že budou hrát uh, o medaile, takže uh, jim se ten šampionát vyved extrémně a ale tím jsem chtěl právě poukázat na to, že uh, jak Polsko, který byl hrálo o medaile, tak Finsko ve středu s Markkanenem uh, jsou obrovsky silný tým a Srbsko, musíme zazbrát v potaz hmm. to, že toho mistrovství Evropy bylo plný překvapení, protože uh, ty hvězdy uh, největší, které měly týmy jako je Řecko, Srbsko, Slovinsko vlastně vypadly už uh, to v je tom právě, čtvrtfinále to je a myslím si, že ten uh, celý Eurobasket byl, byl nabitý a plný překvapení a nakonec vyhrálo, vyhrálo Španělsko, kterou, kterým chybělo hodně těch, uh, těch obrovských hvězd ale ukázalo se, že basketbal je týmová hra a podařilo se jim to celý vyhrát a tímto jim ještě můžu pogratulovat. Já musím říct, že jak, jako pozoru basket náš, tak náš tým byl složený ze samých hvězd. Asi se shodnem, že tou největší je Tomáš Satoranský, který byl ale lehce zraněn. Ty jsi byl vlastně před mistrovstvím Evropy. Se spotýkal taky se zraněním. Ovlivnilo to nějak tu hru naši? Tak Samozřejmě je, můj jeden jasný hráč věc. nedělá tým, ale kolikrát, když někdo nastřílí 40 bodů za zápas, jako je ten Finn, jak se men... no Markánen, no, tak to je prostě neuvěřitelné číslo, že? Uh, je, je to tak, není to nej, není to o jednom hráči, ale Tomáš Satoranský ani není ten typ, který by dával těch 40 bodů, jako tady ty hvězdy, ale je prostě obrovsky platný tím, jak ten tým řídí, to, co pro ten tým dělá, jak na hřišti, tak mimo hřiště. A myslím si, že to byla jedna, jedna z těch zlomových věcí v té přípravě, kdy, kdy se právě zranil a všichni byli v nejistotě, jestli bude hrát, nebude hrát. A nakonec udělal skoro nemožný vlastně veškerou uh, rekonvalescenci podřídil prostě tomu, aby, aby, na tom mistrovství Evropy mohl hrát a za tomu patří jenom velký dík, ale a myslím si, že to byla jedna z věcí, který to i ty, o, který i ty výsledky ovlivnila, protože, jak jsem říkal, tak je to, je to srdce týmu, je to hlava týmu a, a určitě by chyběl a myslím si, že kdyby byl úplně stoprocentně fit, tak tak to mohlo být jinak. Mm, já jsem i zaslechl v nějaký zprávy během toho, toho šampionátu, že že ta, že ta šatna vlastně toho Tomáše poslouchá, dejme tomu, víc než, než trenera Ginsburga, že tam došlo k nějakým takovým třenicím, můžeš nám k tomu něco říct. <laughs> <laughs> I když co je v šatně, to se jasný, netahá jasný. ven, že? Ale tak jenom třeba se dotknout tématu. Uh, no, začalo to podle mě tím, tím zraněním, kdy všichni začali být, být nervózní a samozřejmě určitý třenice tam byly, byly a, a ta, nálada, ta nálada v tom týmu nebyla, nebyla ideální a proto to, co jsem říkal na začátku, když to řeknu úplně naplno, tak na to, v jakých jsme byli sračkách, Sračka, tak tak jsem rád, že že ten konec toho šampionátu se nám, i když jsme prohráli, takhle vydržel, vydařil, protože Řecko bylo jedním z adeptů na medaile, i když vypadlo, měli ve svém týmu jedno z nejlepších hráčů NBA, Janis to kůmpo, takže jsme rádi, že jsme, že jsme je trápili až do konce a chybělo málo a mohlo, mohlo to překvapení, když Řecko vypadlo být už v tom, v tom 8. finále. Tak a jsme zpátky na place dnes s basketbalovým Forward centrem, <laughs> pivotem Martinem Křížem. Teď se právě bavíme o těch, o těch pozicích v tom basketu pro ty, kteří e, neznají vlastně taktiku basketbalovou. Tak můžeme si to teď vysvětlit, že tam máš ty, ty křídla, ty, ty guards, jak říkáš. No. Pak jsou forward centry pivoti rozehrávač. A ty sám říkáš, že vlastně na pivota se svou výškou 201 cm, jestli to tak platí. 2 no, metry, 2 metry, on už se potom člověk začíná jak stárne, ale ty jsi mladý kluk, 29 let, jak stárne, tak se začíná smrskávat. Ale jako na podkošovýho hráče 201 cm není asi mnoho. No, není to, Nebo? Úplně, není to úplně moc. V dnešní době ten basketbal se posunul i v tom, že na, tom, na těch pozicích těch křídel hrajou vyšší, vyšší hráči. A pod tím košem už je to kolem těch dva, pět a Avejš. Ale tak já se to snažím zase vynahradit tou svojí bojovností a nějakým přínosem pro ten tým na tom doskoku, na který si myslím, že mám docela, docela čuch. A mm -hmm. i to je jedna, jedna z věcí. Takže, takže asi tak. Já si vzpomínám, tady si přidám takovou svou historku. Ja, když jsem studoval konzervatoř v Brně v 80. letech, tak jsme se kamarádili s klukama ze zbrojovky Brno. To znamená Vlasta Havlík, Kamil Brabenec, Jirka Okáč, Pepa Jelínek a my jsme spolu chodili <laughs> hrát hokej. My jako kluci z konzervatoře a oni jako vrcholoví sportovci. A Jirka Okáč má 217 cm, že jo? To když... A e, hráli jsme na otevřeném hřišti, který ještě nebylo zastřešený, v Blansku. to dneska uvědomím, že jedeš na hokej si zahrát z Brna do Blanska na otevřený hřiště v 10 v noci nebo v 11. A já jsem přišel později na ten stadion a ten Jirka Okáč už byl na bruslích a teď já jsem se s ním vítal jako uh, u toho ledu, u těch vrat a tu ruku jsem strkal někam úplně nahoru, protože já jsem tam nemohl dohlídnout, jak on je obrovský. On když si sedne na Bláhovce v Brně v hospodě a sedí, tak já se mu dívám do očí, že? Tak to, to je vysoký hráč 217. Jo, tak to je určitě vysoký jo s Okým se známe a taky máme pár historik. <laughs> tak s ním je sranda <laughs> s Okim. Jo, jo, jo. Ale vrátme se k tobě. Ty jsi vlastně vyrůstal v Pardubicích a začínal jsi s basketem v Pardubicích, ale byl u toho i jiný sport. Mám pocit, že judo? Judo to nebylo. Judo to nebylo. Judo to nebylo. Je to tak, začínal jsem v Pardubicích, ale já jsem to odmala tak nějak střídal nebo byl takový jakoby multisportovní. Multi začínal jsem z, dokonce s baseballem nebo softballem a od, od, od školky vlastně jsem byl v plavecký třídě, takže to mi vydrželo až do deváté třídy, což si myslím, že mě dalo strašně, strašně moc do toho sportu, protože to plavání uh, si myslím, že je tak komplexní, komplexní sport, že, že z toho pak těží člověk v pak v těch sportech, co dělá. A Všestraný je to. Je to všestraný, je to všestraný, je to, je to, myslím si, nejzdravější sport, který, hmm. který, který, se dá dělat. A pak jsem si ale už musel vybrat mezi, mezi, mezi tím plaváním, basketbalem, Víš to, v balem. Nevím, kde jsem vzal Judo? Teda. <laughs> a tak já jsem pak působil v Praze chvíli, tak na Folimance, tak jestli možná, no, to je jo, jo, spojený jo. s tím. Tam stejná ale. Ale v těch 14-15, kdy jsem nebo já jsem začínal ve 13, teda tak rok, dva, než jsem zjistil, že že bych v tom něco něco mohl dokázat, a pak jsem se musel rozhodnout, jestli už to chci dělat, dělat naplno, nebo se tak budu motat v tom sportu jasné. jenom tak rekreačně. A, a kdo, kdo, tě přivedl k basketu? No, já si myslím, že to byl spolužák v pátý, v šestý třídě, kdy já jsem předtím dělal ten soudval plavání, nicméně pak jsem si zlomil ruku. Měsíc a půl jsem byl, jsem byl mimo. Přibral jsem asi 10-15 kg, takže to nebylo <laughs> úplně povedený období. No a říkal jsem si, co, jak. Uh, pak se nám tam nějak spojovali třídy a ten jeden kamarád, co přišel spolužák, tak se právě ptali, že chodí na basket, jestli bych nechtěl chodit taky. Tak jsem říkal, proč, proč ne, proč to neskusit. No a jak jsem říkal, rok, dva jsem tak zjišťoval, že za prvé jsem v tu dobu byl vyšší než všichni ostatní a po té zlomené roce jsem byl těžší než všichni ostatní, takže určitý fyzický předpoklady, předpoklady tam byly a nějakým způsobem mi to šlo, takže jsem se rozhodl, že, že, bych se tomu mohl věnovat trošku víc. To je právě to, že většinou ty, ty slavní hráči, ale nemusí to tak vždycky být, vlastně přitáhnou k tomu sportu rodiče, kteří už ten sport dělali. A u toho basketu je to markantní v tom, že tady ta výška je předpoklad. To znamená, že rodiče, kteří jsou vysocí, tak mají pochopitelně vysoký děti. A když se rozhoduje, tak co teda budeš synku dělat za sport, tak jako první okamžitě člověk napadne basket anebo volejbal, že jo? protože tam ta výška jako je velkou výhodou. Je, je, to tak, je to tak. Táta hrál taky chvíli basketbal, hmm. ale já si myslím, že to spíš tak vyplynulo, že to nebylo, že to nebylo tak, že by mě do toho někdo, někdo tlačil. Spíš naopak... Mamka je zase spíš do toho uměleckého směru tancovala, zpívala hmm. ve sboru a to. Takže jsem do toho samozřejmě ke všem tady těm sportům dělal ještě tady nějakou tu hudební nauku. Hrál Takže jsem, kolega. Hrál jsem, hrál jsem na flétu, pak jsem chodil asi dva roky na trubku. To už jako nepamatuju, si už nezahraju nic, ale... Samozřejmě v 15, 16 jsem měl s tím někdy problém, že jako nejsem dost in s tím, že chodím tady s kufříkem a s trubkou, ale, ale myslím si, že i to, i to mi dalo něco, něco do života a, a myslím si, že i ta hudba nebo ten nějaký hudební sluch teďka můžu využít, protože malá začala hrát na piano a je, je dobrý, že znám noty, znám mm, mm. prostě rytmus a tak, takže, takže jistě můžu pomoct a myslím si, že, že to není od věci. A ono se to hodí vlastně i v reprezentaci při vyhraném zápase, když se pak zpívá hymna a jde ta kamera a teď vidíš, nebo respektive slyšíš ty hráče, ať už je to fotbal, hokej, jak zpívají strašlivě falešně, tak ty můžeš být ukázkou toho, že se dá hymna zaspívat čistě. No, tak po bruku si hymnu, ale nevím, jestli by to bylo úplně, ten zpěv jsem tam úplně v tom neměl, takže nevím, jak by to dopadlo. Dobře, a teď mě zajímá ten zlom, tak si začal chodit hrát basket a teď si tě někdo všiml v těch pardubicích a řekl, tak pojď, budeš hrát za pardubice? Jo, začal jsem, začal jsem na studánce, což bylo už taky pod BK Pardubice, ale prostě po tom roku, dva tím, že jsem byl fyzicky trošku, trošku napřed, tak si mě začali tahat do vyšších kategorií věkových, mm -hmm. a kde, kde, se mi dařilo i tam, takže jsem viděl nějaký progres, potenciál a nějakým způsobem ty trenéři chtěli, abych v tom pokračoval a hráli za ty starší kategorie, takže tam se to asi zlomilo a od té doby to byla náplň života číslo jedna. Z no. mm -hmm. Pardubic do USK? Z Pardubic do Nymburka s, s tím, že jsem šel na první na rok hostovat, hostovat do Prahy. A pak už ten Nymburk. Pak už Nymburk. pak jsem tam měl ještě takovou roční bázi hostování v Kolíně, ale teď si myslím, že to je už 7-8 let, kdy... Kdy, kdy, už jsem, kdy, už jsem jenom, kdy, už jsem, v Nimburce a tam teďka i pokraču. K tomu Nimburku se dostaneme po zprávách, protože ten mě teda strašně zajímá, protože to už je takový evergreen. To už jako, to už se dá ro, jako rozdělit rovnou před začátkem sezóny a řekne tak jasný, tak Nimburg, ten jasný v pohodě, Nimburg bude vítězem ligy, nazdar. Tak v té široké veřejnosti to tak je, no. Ale ale myslím si, že to není vždycky tak úplně, jak to vypadá. Těším se na to, až nám o tom popovídáš. Vítejte zpátky na place, vážení posluchači, dnes s, ba s basketbalovým reprezentantem Martinem Křížem. Ale nejen reprezentantem, protože samozřejmě působí v basketbalovém týmu Era Basket Nimburg a to už v podstatě 12 let, teda s výjimkou toho hostování v USK a možná i v Kolíně. A má tudíž na kontě 10 ligových titulů. 9, 9, aha, vidíš to. 9 ligových titulů, přičemž Schneimburg má v řadě 18 titulů. To, je to snad tak... není ani jako možný. Jak je to možný? Tak jak je to možný? Uh, samozřejmě uh, máme určitý jiný finanční prostředky si myslím, než, než třeba ostatní kluby. Od té doby, co se do toho ložil pan Jansta, tak, tak to šlo uh, hodně, hodně, nahoru. Myslím si, že on je ten, který když do toho vstoupil, tak od té doby, od té doby je ten uh, dá se, říct, dá se říct, neporazitelný. Ale Není to, není to, úplně tak jednoduchý, jak si každý říká. Samozřejmě ta široká veřejnost uh, je mnohdy i naštvaná, že se, ne, že se hraje jenom o druhý místo. Ale, ale já, já říkám, každý ten tým má tu možnost, nebo ne možnost, ale uh, s Nějakým způsobem schánit jak ty finanční prostředky, tak, tak to zázemí. A to, že se to Nymburku nějakým způsobem podařilo, nebo že do toho vstoupili ty správní lidi, tak nemůže k těm hráčům nikdo zazlívat. Takže je to opravdu v tom, že Nymburk je bohatý klub, který si může dovolit nakoupit kvalitnější hráče a tím pádem jde ta hra jako nahoru. Je to tak. Tak je to, je to, částečně tak, protože teď v poslední, v poslední době už to tak není, ale, ale dřív to bylo tak, že pět, šest reprezentantů hrálo, hrálo, právě, právě v Nymburce a byly to ty nejlepší, nejlepší, v Čechách, plus do toho se samozřejmě uh, nakupovali nebo nakupují ty kvalitní, kvalitní cizinci a ta kvalita je potom určitě znát a je, a je to rozdíl. Mm -hmm. Kromě toho, že seš devítinásobnej... Možná deset, já možná. Si teď nejsem úplně jistý, Aha, ale bylo tam, COVID, 9, 10, bylo tam, COVID, bylo tam COVID, takže COVID, jednou se to Já mám počítal. taky ty dva roky vymazaný, jako kdyby nebyli a myslím si, že to mají všichni <laughs> takhle. Ale mimo jiné si taky osminásobnej vítěz českého poháru basketbalovýho, to znamená, to už jsou jako obrovský úspěchy. Jo určitě jsou to, jsou to, jsou to úspěchy. Jsem, jsem rád, že můžu, můžu působit v tom nejlepším, co v Čechách, co v Čechách je. Mm -hmm. Bohužel loni, loni ten pohár nevyšel, takže doufám, že s letos opavou. s opavou, takže doufám, že letos to napravíme a bude i ten pohár bude, bude, če, bude, bude vítězství, vítězství v lize a Hlavně doufám, že napravíme tu loňskou evropskou sezónu v Champions League, kdy se nám uh -huh, nepodařilo uh -huh. postoupit, postoupit z té základní skupiny. A po dvou letech, kdy jsme byli ve Final Eight v Champions League, to byl jeden z těch nepříliš ne úspěšných roků, takže pevně věřím, že letos to bude jinak. Uh -huh. 18 titulů N Nimburka ještě je pořád druhý místo, protože nejvíc titulů v republice má zbrojovka Brno. Má jich 23. Ale já nevím, v kterém to bylo roce, asi 2004, nebo tak nějak vlastně tenhle ten velký klub, dá se říct, ne, 2008, prostě zanikl kvůli financím. Já to vůbec nechápu. Nejúspěšnější basketbalový klub v dějinách české republiky nebo vlastně československá a Nymburk teď teda šlape brutálně na paty. No tak neměl jsem tady tu informaci, a 23, tak to je ještě 5. Pět, 5 pět, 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 let. pět let, tak 29 to bych mohl vydržet. No jasný. A vaši největší konkurenti je teda Opava-Děčín, ne? A Opava-Pardubice. Pardubice. Děčín. Já si myslím, že teď se to docela, docela, docela vyrovnalo těch prvních šest týmů, ale uvidíme, co, co přinese letošní sezóna, hmm. protože záleží taky, jak se povede ten nákup těch cizinců. A hmm. když se člověk trefí, tak, tak může vystřelit. Ještě jenom dovětek. V ženském basketu je na tom pořád zase Žabiny Brno. K ženským basketu mají nejvíc titulů a USK teda jim teď šlape na paty, protože ty vyhrávají ročník za ročníkem. Ty ty holky hrají fantasticky, ale tam snad jsou dvě Češky nebo tři, což je vedlejší, protože USK prostě šlape. E, zpátky k tobě. Ty jsi byl draftovaný v roce 2015, nebo no nebyl jsi nebyl draftovaný, draftovaný, ale byl jsi v tom širším výběru, ne? To jsem nebyl, tam je to takový složitější on je, je, to, je to někdy na těch internetových různých stránkách napsáne, napsáno že uh, i když se tam člověk nepřihlásí ale byl jsem byl jsem v mládežnický v 16 na tom Jordan brand Classic Camp v Americe, což uh, byl taky jeden z největších, z největších, zážitků. Určitě mi to taky pomohlo do té budoucí, budoucí kariéry. Tím by se zařadil vlastně uh, mezi kluky, jako je Zídek, Velš, Veselý, Satoranský, to byli myslím čtyři jediní naši hráči v NBA, je to tak? Tak teď je to ještě Vítě Krejčí. Ano, Vítě Krejčí, teď ale, je ten draft tam nebyl, takže mezi tady tu smetánku se zatím řadit, řadit nebudu. Myslím si, že už uh, mám věk na to, že že s tím draftem to nedopadne, ale uh, já razím takový to heslo, že hraju s kartama, který mám. Jasně. A uh, nějak asi nejsem úplně smutný, nebo samozřejmě všichni malí kluci, basketbalisti mají ten sen, že chtějí hrát v NBA, ale... To si měl taky určitě, To jsem měl ne? určitě taky, ale to se nepoštěstilo, takže teď, teď, jsem tam, kde jsem a snažím se naplňovat ty basketbalové cíle tady. Hmm. I to je fenomén vlastně té Ameriky, protože teď musíme opatrně našlapovat, protože ti chlapci tmavše, tmavší pleti, já nevím, oni mají spoustu talentů, jako jak atletických, fyzických, hudebních, já nevím jakých, prostě jako skvělí basketbalisti. A oni to hrají všude na těch pláckách, všude mají koš. Je to baseball, americký fotbal, basket, to snad jako přečí i NHL, že jo, hokej. Prostě basket si myslím, že sport číslo jedna nebo dvě v Americe. A oni to hrají úplně všude. Tak z těch sportů, který jsme jmenovali baseball a americký fotbal, tak si myslím, že ten basketbal je taková hra, kterou opravdu, když má člověk koš, tak může hrát, může hrát všude a může ho hrát každý. A v té Americe to tak je, všude jsou, všude jsou nějaký plácky. na ulici plácky s košem a, a když člověk jde tam po ulici, tak si myslím, že není moc moc výjim, kdy kdyby to neviděl, že by hmm. někdo si neházel na koš nebo nehrál tam nějaký pouliční, pouliční zápasy. A to je právě ono, protože tady v Čechách je taky hodně jako plácků a těch hřišť je udělaných tolik, všude je basketbalový koš. Já nevidím vůbec nikoho na těch hřištích. Tak myslím si, že to je určitý rozdíl mezi, mezi tou Amerikou a tady tím pořád tady si myslím, že spíš převládá fotbal, hokej. Je to sport číslo jedna, a zase musíme říct, že. I když se podíváme do minulosti, tak většinou, když se bavíme, co jsme dělali, když jsme byli malí, tak je to o tom, že jsme se sešli 4-8 kluků a hráli jsme prostě na trávě, udělali jsme si branky z lahví nebo ze dvou stromů a, a bylo, to spíš, bylo to spíš tohle, než to, že by si šel člověk zaházet na koš, ale myslím si, že je to právě tím, jak, to, jak je to tady v Čechách, že ten fotbal a hokej pořád hodně převažují. A to mě překvapuje, protože když já mluvím o tom, že jsme jako děti si hráli jako hokej, fotbal, vždycky na tenis, prostě byli jsme pořád venku, tak to ještě chápu, ale ty jsi ročník 93, což už jako začínala ta počítačová éra, tak mě teda pozitivně překvapuje, že jste chodili na plácek si zahrát jakýkoliv sport. Tak nevím, jestli to bylo tím, že že, že jsem neměl úplně dobrý počítač dětství, ale, ale tohle, mě trošku, tohle mě trošku minulo a myslím si, že jsem zažil takovýto dětství, co zažívali i, i ty ročníky přede mnou, že jsme přišli domů ze školy nebudu říkat, že jsem si napsal úkoly a až potom jsem šel ven, ale spíš hodil tu tašku tu, hodil tu tašku do kouta, do kouta a, a, šel, a šel prostě s kamarádama ven. Samozřejmě předtím, než jsem se začal věnovat víc, víc tomu, tomu basketbalu a tady těm ostatním věcem. S basketbalovým útečníkem Martinem Křížem si dnes povídáme o basketu a o jeho kariéře. V Česku se vlastně řekne basketbal košíková. Jsi na to alergický nebo prostě basket je basket, hotovo na zdar? Koš, tak, basket. jelikož se pohybuju hodně v té basketbalové společnosti, tak uh jdu na košíkovou. Jdu, jdu. Asi. <laughs> tak košíková moc nevídám, samozřejmě občas, občas to zaslechnu, ale pousměju za... se, ale nějak, že bych to řešil, to asi ne. To jak vybíjená vlastně, <laughs> že házená, handball, volejbol. Víš vlastně, kdy vznikl, kdy vznikl basket? Tak vím, samozřejmě měl bych to vědět přesně, ten datum si nepamatuju. 1891. V Americe 91. nějaký sportovní tým, myslím, že v baseballu, tak je chtěl nějak zabavit ty kluky. Učitel tělocviku. U, učitel tělocviku a řekl: Házejte na koš, jo. A vznikl basketbal. A jsem do čeho přitáhl nějaký pan Karásek ve Vysokým mýtu asi o deset let později, což je teda neuvěřitelný. A k tomu se dostáváme zase zpátky k těm hřištím, který jako před těma 30, 40, ale i 20 lety byly prostě plný těch dětí a oni hráli všechno možný, že? nebo jsou teď haly, naštěstí se to vrací, ale jsou to už spíš starší ročníky, co chodí hrát basket, badminton, sálovku a tak dále a ty, ty haly jsou našlapaný, to je dobře, že se to vrací. Jo určitě, já si myslím, že i, i, i na těch hřištích teď můžeme trošku vidět Větší rozruch a víc lidí, co, co si jdou zaházet nebo zahrát basket. Myslím si, že to je i způsobeno tím, že v té poslední dekádě nebo v těch posledních pěti, pěti letech ten český basketčil hodně nahoru. Mm -hmm. Takže věřím, že i my jsme přispěli tím, že spousta spousta mladých dětí a lidí začalo, začalo nějakým způsobem ten basket brát víc v potaz a doufám, že. Že to bude pokračovat, ty úspěchy, a že, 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 že budou růst další a další talenti, a že to bude úspěšný, a bude ten basket na vrcholu a bude pořád stoupat. Mě zajímá, zajímají ty, ty finesy, ty fintičky v tom basketu. To se trénuje, nebo člověk si to vymyslí z představuju třeba, že jdeš spát a teď si řekneš, jak já bych ho obehrál. Já jsem to udělal špatně, o ten balon jsem přišel. Jak bych to udělal, abych ho přelstil a vymyslel nějakou fantastickou fintu. A speciálně teda ti chlapci tmavší pleti na tom mají asi teda ultratalent, Nebo já nerozumím, kde se bere, protože to, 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 to jsou tak neuvěřitelné věci, že zůstává rozum stát. Tak jo já úplně nejsem ten typ hráče, který by, který by využíval tady ty, tady ty věci. Uh, nevím, jestli v mládí jsem se to úplně nenaučil a tak. Ale když se podíváme na, ty, uh, na to NBA, tak ty hráči, co předvádějí, tak to je, to je, neskutečný, ať už od fyzického potenciálu, kdy lítají hlavama u obroučky, nebo to, co dokážou, to, co dokážou s tím balónem. Ale myslím si, že je to asi, asi na každý má na tom, jak, jak je ten člověk vedený právě už od těch mládežnických let. Ale pořád, když to řeknu úplně, úplně jednoduše, tak se to hraje na to, kdo střelí střelí víc, střelí víc košů než ten druhý tým, a to, jestli k tomu použije nějaký fintičky nebo něco, něco jednoduchého už je vedlejší. Samozřejmě je to pro diváky atraktivnější. Právě pro diváky je to senzační, když uvidí nějakou prostě finesu. Tak... Ale když si to vezmeme v tom měřítku toho, že zápas vyhrává to, že musí ten balon propadnout víckrát košem, než uh, ten druhý tým, tak, uh, tak je to asi v tom měřítku Jedno, jestli člověk předtím udělá něco nebo ne. A jak probíhá ten trénink váš? Vy trénujete spíš tu obranu, nebo taktiku, nebo signály, nebo uh, jako, věnuješ se i sám sobě, že si dáš třeba hodinku a dribluješ si s balónem a v, v, prostě se s, jako, uh, ujišťuješ v té jistotě toho, aby ten balón byl k tobě neustále přilepený. Tak samozřejmě je to na každým, jak, je, jak, k tomu přistoupí. Když už to člověk hraje na nějaký, na nějaký vyšší úrovni, tak se počítá, že, že, ty základy a už máš. nějaký dovednosti máš. A, ale samozřejmě pracuješ kontinuálně na, tom, na zlepšování těch činností, ať už co se týče driblingu, střelby, všeho. Ale co se týče těch tréninků v, v tom klubu mm -hmm. a na té vyšší úrovni, tak už je to spíše o tom, o té taktice různých nějakých nacvičování systémů a, a tady těch věcí. Samozřejmě liší se to ještě od přípravy před tou sezónou kdy se pracuje hodně na, fyzické, na fyzických předpokladech a... Suchej trénink. Nás, no, no <laughs> Přesně tak. To bylo na hokeji vždycky. Suchej trénink. To, to, většina lidí, to většina lidí nemá v oblibě, ale je to prostě potřeba. Ten člověk se o to tělo musí starat nějakým způsobem ho budovat a Postupně, jak se přichází do těch zápasů, tak už je to spíše spíše o taktice mm. a nějakých takových věcech. To znamená, že běhat dlouhý, krátký, posilovna... Posilovna běhání, různý změny směru mm. a takový mm. věci... Tak a teď se dostaneme k tomu, že ke zraněním, o kterých třeba můžeme mluvit, protože pochopitelně tělo vrcholového sportovce dostává hodně zabrat a v tom basketu ty změny těch, těch pohybů jsou markantní. A ty jsi měl dvě nějaké vážnější zranění, jedno byla prasklá chylovka a druhý vas. Jestli jste si vybrali dobrýho člověka tady na to téma. <laughs> uh, no já musím říct, že mně se ty zranění dlouho vyhejbaly. Od těch mládežnických kategorií si nepamatuju, že, že bych nějakým způsobem dlouho, dlouho stál, nebo že bych nehrál nějaký zápasy, když teda neberu, že za těch 10-15 let, co to hraju, tak má člověk občas chřipku nebo něco Jasně, takového, tak to co to, to, to nepustí. Ale měl jsem nějak celou dobu štěstí na to, že se mi to vyhejbalo a Posledních pět let nebylo úplně příjemných. Jak, jak si říkal, tak před jsem si přetrhal chylovku a dva roky, na to, dva roky na to koleno. Stálo mě to olympiádu to koleno, ale ale ta achilovka si myslím, že mě posunula hodně i jako člověka, i v nějakém vnímání toho svého těla, protože to se mi stalo tři měsíce, tři a půl měsíce před mistrovstvím světa a nějakým způsobem ten příběh se už publikoval a za tři měsíce po přetržený Achilovce jsem hrál první zápas, takže to je pecka. nikdo tomu nikdo tomu nevěřil A nějakým způsobem si, si dokázal že když člověk něco chce a za něčím si jde mm -hmm. takže, takže to může dokázat, i když všichni kolem ti říkají, že to ne, možný není Za chvíli začíná sezóna, 30. září pokud dobře vím tak máte nového trenéra v Nimburku, v ERA no. Basket Nimburg. Uh, trénujete hodně, asi, <laughs> takže <laughs> <laughs> tak je, je to ještě v rámci té přípravy, ale už se to blíží a je to jiný. no Máme nového trenéra, uh, vlastně vždycky to v Nymburce bylo od posledních sedm let, takže když končil hlavní trenér, tak to přebíral asistent a nějakým způsobem se jelo už v nějakých zajetých kolejích teďka je to úplně nový člověk, který nemá, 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 neměl zkušenost tady s tím, jak to tady fungovalo, takže je tam, je tam hodně změn a trénujeme teď docela dost. No. no, ona nejenom, že začne sezóna 30. září, ale začíná taky kvalifikace na mistrovství světa. Ta probíhá, ta probíhá. ale tam máme samozřejmě... Bosnu, Bosnu a Hercegovinu, Litvu, Bulhary, tak, s těma tak. jsme hráli, s těma jsme hráli to první kolo, kde, který, který jsme přešli. A teďka tam máme Francii, Montenegro a... A? A Bulharsko? Maďarsko. Maďarsko? Maďarsko. Aha, tak to je jiná. Akorát, že ne, to už jsme začali neúplně, neúplně dobře, takže teďka v listopadu nás čekají dva zápasy s Černou horou, pokud dobře vím, a tam už je potřeba vyhrát oba dva zápasy, aby byla ještě nějaká šance. Hmm. To je zvláštní, že ten, ten Balkán i to pobaltí, že mají jako tak skvělý basketbalisty. Čím si to člověk vysvětluje? Jako, že tam je teplo, že ty kci nechodí na hokej, nebo tam je buď fotbal, nebo basket. Tak je pravda, že na tom Balkáně je to hodně, hodně... Tam je to vlastně sport, sport číslo, číslo, jedna. číslo jedna, takže je tam daleko větší základna a je to tam, je to tam nabitý, ale i to po Baltii šlo teď hodně nahoru, jak jsem říkal na začátku. Tak celkově ten basket ty síly se srovnávají a vždycky se někde najde nějaký hodně talentovaný hráč, který dokáže tu hru ovlivnit. Martine, já jsem strašně rád, že jsi přišel k nám na plác. Ona ta hodinka totiž uběhne jako <laughs> nic já ti přeju pochopitelně, ať s Nimburkem získáte titul 19. ať tu zbrojovku dohoníte. Pochopitelně přeju české reprezentaci, to znamená i tobě mnoho úspěchů, protože rádi bychom vás viděli ve vyšších patrech. Přeju ti, ať se ti vyhýbá zranění a děkuji ti za návštěvu. Taky děkuji moc. Martin Kříž byl dnes s námi na place.